Zdar, tady Staroida s řezačkou. Vítám u dalšího videa. Už jsem natočil tak dlouho, že jsem málem si nespomněl ani na pozdrav, ale jo, vzpomněl jsem si, takže pohoda. A točím tohle video po druhý, protože po první to vám ještě řeknu asi. A je to takový kartolk, takže aspoň po dlouhý době můžu obnovit kartolk, protože mám takový dvě témata, které chci zmínit. Já měl jenom jedno, ale pak jsem si uvědomil, že už jenom cituju ten článek, z kterého jsem čerpal, takže to je o ničem. Takže si probereme Jaroše, jak chce vstoupit do politiky a něco, o čem mluvil Kubera na DVTV. A já jsem teď tady u kontejneru, ani jsem dobrá, ale protože jsem vyhazoval nějaký bordel ještě z domu, jsme přestěhovaní, jak jsem psal na Facebooku. O tom ještě nikdy pokecám asi. A teď jedu do Penny nakoupit. A po cestě, než tam dojedu, tak dokončím tenhle ten úvod, protože já stojím tady samozřejmě u kontejneru Penny, tak se jim popojedu, abych tady nestál a neblokoval, kdybych chtěl někdo něco vyhodit. Takže nakupíme a pak nějak se ještě ozvu a proberem v krátkosti ty dvě témata, protože to není vůbec daleko, jsme tady. A tak, abych nemusel nějak zbytečně někde čekat. Jo? Tak zatím. Tak pokračujeme, malý error, že nám je vrátila kartu, já mám hotovost, takže tam mě čeká ještě nákup, nemusím si zajít domů pro kartu. Tak aspoň máme víc času na pokec, protože se zase možná rozkecám. Tak jo. Takže ještě jednou, je to ten Jaroš, jak chce vstoupit do politiky, a Kubera, co říkal v DVTV, kde zmínil, mluvil o tom odstoupení Zemana, takže to chci probrat, tak viděli jste to v titulku. Začneme tím Jarošem. To je to téma, který jsem už zkoušel jenom natáčet a pak jsem vlastně jenom citoval ten článek, který máte v popisku na rozhlas.cz. Je s ním rozhovor a on trával na Facebook, kde ho sleduju, na té stránce, že teda jako vstoupí do politiky, ať lidi svým hlasováním, lajkem nebo smajlíkem, ať rozhodnou, kam má vstoupit a co má dělat, nebo rozhodnou. Jo, ať mu doporučejí, prostě dělá dobře tu svoji kampaň a tak, jakoby aktivizuje ty lidi a tak. A on do té politiky prý vstupuje, že když byl na tom ve volebním štábu Drahoše po těch volbách, tak prostě viděl tam tu energii a tak ho to zaujalo a že už nechtěl stát stranou. To se dočtete. A že mu nabízejí členství Piráti a TOP 09, tak já jsem tam hlasoval, aby šel k Pirátům, protože si myslím, že ty jsou na takovým zestupu a tam by mu to sušilo mnohem víc. Topka mě přijde taková mrtvá strana totiž, jo. Takže ať se rozmyslí dobře. A oni se ho ptali, co jako do té politiky přináší a tak, a on, že tam nechce vstoupit narychlo, protože nechce být dědek, nebo to interpretuju já, že nechce být něco jak dědek, který tam s velkým halou nastoupil a pak zase vystoupil s menším halou, takže on tam pěkně v klidu, že nechce žádnou funkci a že chce tak si to odpracovat a tak. A tak se ho ptali, co nabízí, a on, že má nějaký tři téma, já si vybavuju dvě, školství, digitalizaci, státní správy a tak. No a v tom školství to je zajímavý, on tam jakoby machroje trošku, že jakoby se vyzná v tom školství, že jeho děti studovali tři různé školy, jeho žena učitelka na nějaký multikulty škole a tak, spousta národností a různý ty vzdělávací systémy, a že on by to mohl jakoby konkrétní řešení, že zatím viděl vždycky jenom takový plný sliby, obecný řeči, a že on by mohl přinést nějaký konkrétní řešení. Tak se ho tam na to ptali a on řekl to svoje konkrétní řešení stylem, že no, je to jak za dob Marie Terezie, učíme se spoustu faktů, 20 až 30% faktů bychom mohli omezit. A aby jsme se tolik nebiflovali, aby se děti učili kritickému myšlení, argumentovat a tak. Tak to jsem se musel smát, protože co to je za obecný keci, že jo? Já myslím, že řekne nějaký teda konkrétní řešení a ono prtno. Takže to bylo takový trošku smutný s toho, s tím, jak jakoby to nadstřelil a pak vlastně z toho musel takhle vybrousit, no. Takže, ale určitě ten jeho vstup do té politiky bude zajímavý a je to super minimálně jako signál i pro nějaký další lidi zajímavý, a on je dobrý v tom, no, mohl by pomoct jim i s tím marketingem a má, tak jakoby mluví zpříma, jo, že říká ty věci na rovinu, bez nějaký omáčky, taky mu vadí třeba politická korektnost a tyhle ty věci, takže takovýhle lidi se mi líbějí. A, takže mu to přeju. A takovým podobným stylem mluví ten Kubera, který byl v DVTV, a k tomu se dostanu za chvilku, až se dojdu pro tu kartu. Takže zatím. Tak to bylo rychlý. Žena měla tašku hnedka u vchodu, tak super, ještě ten ještě spí. Tak co ten Kubera? Ten byl v DVTV, tam jsem byl rozhovor o těch volbách a tak. A docela dobré, já Kuberu
jakoby nemusím za jeho názory a postoje, neřeknu teď nic konkrétního, ale co vždycky s ním byly nějaký dohloubky, nějaký rozhovory, tak mě vždycky iritoval nějakým postojem, třeba nějaký kouření a tak. Jo, tak on jako velký kuřák. Ale mezi tím se mi ty názory zase taky obrousily trošku hrany, tak třeba bych si s ním víc rozuměl. Ale mně se právě líbí to, jak fakt taky mluví tak pěkně na rovinu a tak. A v té politice má svoje místo a jakoby je to fakt taková kultovní osobnost, až dá se říct. Takže v tomhle je dobrý. A to se mi líbí, jak mluví takhle na rovinu. A tam řešili víc věcí, ale řešili takový to, co on i říkal už dřív, že teda ten Zeman, že odstoupí během těch 5 let. Že chtěl dokázat, že měl 2 cíle. Zničit Sobotku a dokázat, že je znovu zvolitelný, což se mu podařilo obě dvě věci, takže už jakoby má splněno. Takže tam řešili, jestli za rok odstoupí, nebo později, co on říkal, že jako za rok, to spíš tak jako někde zmínil, jako spíš na celásku do roka a do dne, ale že prostě bude mít dřív volby než za 5 let. A to je zajímavý téma, o tom se furt mluví a někdo říká, že teda, že spíš umře, nebo jakoby už je tak nemocný a tak. To si nemyslím a to jsem vám už říkal, že si nemyslím, že by to jako nezvládl zdravotně. Ale to, že by odstoupil, minimálně je pravda, že by se tím fakt zapsal do té historie. Co je? Vyhralý nebo co? Cizinci nějaký asi. Nevěděli, že se chodí po chodníku. A že teda odstoupí nebo neodstoupí, no, tak to je jako zajímavá věc, jo. Já vlastně co k tomu můžu říct, jo, jako předpovídat, nepředpovídat. Určitě by se tím zapsalo historie, jako moc jsem tomu nechce věřit, ale co bude prostě za těch, co se může stát za 5 let, to fakt nevíme, jo. Ale řeknu k tomu druhou věc. Protože po těch volebních eskapádách jsem se odhlásil z hodně facebookových skupin, protože už jsem z toho byl přejedenej, dá se říct. Ale zůstal jsem ve skupinách Pavla Fischera. Protože tam to furt žije a ty lidi furt jakoby nesou tu vlnu, tu energii, o který mluvil ten Drahoš, která si myslím, že vyprchá jak pára nad hrncem, tak u toho Pavla Fischera to je pořád. Jo, a do toho se, a jako řeší se co s ním a že má nabídky do nějakých stran a tak, což lidi tam většinou píšou, ať nikam nestupuje, ať je nezávislej. Ale i ten Husár, ten jeho kreativec, je takový furt aktivní v tom, hele, nějaký masky, on tady byl masopus dneska. Takže to nějak jakoby s tímhle způsobem žije. A mě to úplně evokuje to, že on bude permanentně dělat tu kampaň, jakoby dál. Protože se teď říká, že aby člověk dělal, aby mohl uspět v těch prezidentských volbách, tak ta kampaň musí být aspoň 2,5 roku dopředu. No a teď si vemte, že ten Zeman třeba za 2,5 roku odstoupí, takže už by to chtělo začít teď. Takže on, Pavel Fischer, chce zůstat nějak aktivní. A to by bylo super. A jako já bych fakt chtěl, aby příště kandidoval, aby vyhrál. A přeju mu to. Ale s tím se pojí i takový to, jak se říká, že ty, co už jednou kandidovali, že už jakoby nemají šanci, jo? O tom mluvili ten Kubera, jo? Že ty, co byli teďka v té nabídce, takže ty si, podle něj, to je to tak, že tyhle ty nemají jakoby šanci, že to budou nějaký nový osobnosti, což určitě budou, že jo, Němcová, mladý Klaus a nějaký takový lidi, co se třeba někde zjeví, Jager, už je zpátky v České republice, tak třeba to, no. Takže v tom to je zajímavý. Hele, já jdu vyřešit ten nákup a pak natočím ještě nějaký závěr, emotivní rozloučení nebo tak, tak zatím. Tak jsem tady, emotivní rozloučení přichází, ani nevím, co chci všechno říct. Spíš jenom teda, jak jsem zmínil, to stěhování, že to je hotovo. Zítra nic točit ani nebudu asi, budu ještě něco stavět, nějaký nábytek nebo nějaký tyhle ty věci. Tyhle taky na mě chodí po chodníku, co to je. A hlavně doufám, že se ještě zahraju. Jdou se, už jsem třeba zkoušel náš rychlý internet a šlo to dobře, no, tak jako není to zase jak super extra rychlejší třeba, nebo jako je to stejný, no, ale jako běží to dobře, no, takže se těším, až si na uploadu tohleto video, jak bude strašně rychlý a nebudu na to muset čekat 2 hodiny, i když je kratoučký. Takže jo, to by bylo všechno. Dejte like za můj návrat slavnej, po 3 dnech. A napište mi do komentáře, co si myslíte o Jarošovi a odstoupení Zemana, to by mohlo být zajímavé. A uvidíme se u toho dalšího videa, asi v pondělí něco zase šmiknu, až porazím do práce. Tak jo, tak si mějte a čau.